Matíček píše, že jsou i další donucovací... Ano, Máčková, respektovat a být respektovan, nutnost pozitivního přístupu, co? Tak ať mi ji postaví Nováčková! Prosím tě, co to tady hraješ za divadlo? Já. Nech toho a podej mu tam něco postavit. Takže Karlíku, takže paní Nováčková, si teda myslíš, že máme dělat teď hrát, tak jdeme dělat hrát. No, paní Nováčková si to myslí, tak počkej, hrát se dělá úplně jinak. Víš, jak se dělá? No, to jsme teď. Teďka jsme strašně proti mě. Jsme? No, ale máme první půl. Tak jestli to taky není k tomu. No, možná máme z toho, no. Zadu. Ježíš, ne. Tady Karel. A tady Karel manžel. To je Iveta z porodnice, pamatuješ si? Tak panesko, tady je. Karlík, tak si s ním můžeš koukat. Máme se dřep a koukys. Tato. Tato to zastavíme. Pojďme si sednout do kruhu. Já se předně omlouvám, že jsem to nechal zajít až takhle daleko. Až do té fyzické inzultace. Jak tady Janča říkala, tak dalším bodem je tombola. Samozřejmě jako vždycky hodnotná. Takže si připravte svoje vstupenky, jestli jste nevyhodili. Já jsem to Eliška. Tak Eliška bude losovat. A jako vždy tady jsou připraveny hodnotné ceny. Celý rok jsme na to šetřili z obecního rozpočtu. Tak jestli tě můžu poprosit, jestli by si vylosovala první číslo. Ježíš. Ježíš, je to nějaký Ježíš? 4, 5, 6, 6. Nejsme tady ve 100 tisících, stačí poslední dvě čísla. Jo, aha, 60. Takže výherkyně s číslem 60, jenom to zkontroluj, Eliško. Zeptám se, bydlíš v rodinném domku nebo v paneláku? V rodinném domku. Výborně. Máte doma žebřík? Máme. Výborně. Takže cena do tomboly, kterou jsem dneska vyhrála, jsou náhradní mezery do žebříku. Je, ty jsou hezký. Můžeš po něm šplhat až do nebe, je to nevyčerpatelný množství. Děkuju. Užij si to, nespadni. Tak další vstupenka. Jenom jednu. Jedna. 01. Tak kdo tady byl první? Ty jsi nikdy nevyhrála. Tak jsi ráda, ne? Počkej, ne, jsem to neházel. Aby jsi nevylosoval další cenu. Takže ty se stáváš šťastný. To vyhráváš, to nemusíš platit tady. Takže tady vyhrála si hodinovou prohlídku zámku. Tak si to prohlídni a za hodinu vám to vrátí. Tak Eliška nám vylosuje další číslo. 59. A už bychom zoufali potřebovali nějakého chlapa. 59 je tady nějaká 59. Není. Takže jdeme do dalšího čísla. Tak počkej. Aj. Tak pojďte k nám.
ale zase jsme sousedí, tak by se měl dát záležet. No dostanete samozřejmě hodnotnou cenu jako všichni předchozí. Jako vždycky. I ty, kteří z vás, kteří budou po vás. A můžeme ji nechat pro další rovou propadnout, ne prostě obce. To bych nedělal. Takže, pane Havle, vy jste vyhrál, je to teda blbý, jo, ale noc se štětkou. Takže, záleží, jaký použijete. Užijte si ji, jo. Ale lidi to neříkejte. Je to dobrý. Tak další výherce bude vstupenka 16. Číslo 16 na konci. Ajaj, další. Výborně. Stáváš se šťastlivcem. Kolik z nás, chlapů, sníme o tom strávit se spoustou žen den nebo noc? Takže dostáváš harem. A harem, tam se neslyší. A dostáváš harem. Kde si můžeš pobavit? S Dorinou, Mílou, Delisou nebo Vanisou, Horalkou. Uži si je. A uži si je. Tak další výherce. Číslo 88. Tak ropa má 88 a nebojí se. Líbilo se ti dnešní divadlo? Jo. Jo. Takže, jak se jmenuješ? Šimon. Tak Šimone, dostáváš abonentku na všechny představení, které tady budou v roce 2084. My už to neskontrolujeme, ale ty si to schovej. Tak další tak to svazneš to. Určitě. Tak, další vstupenka. Další je 94. Tak 94. Nikde nikdo. 94 nikdo. To stáváte na záchod nebo jdete pro cenu? Tak pojďte. Já se vás zeptám, jezdíte autem? Ne. Ale nikdo vás vozí třeba, ne? Tak to je cena pro vás a pro manžela dohromady. Jo, kontrola, to je pravda. Sedí to? Aby nás nepodváděli tady. Tak dostáváte parkování tady v korytech zdarma na celý rok. Nemusíte platit žádný poplatky nikde. Růžovej. Ne, jo, tak pardon, já jsem neřekl barvu, bude růžovej. Děti, máte smůlu. Takže sedí číslo. Jo, sedí. Tak vy jste naše vážená divačka s číslem 27 na konci. Ale jestli jste vážená, tak si to zkontrolujeme. Tak pojďte. Ano. Jste vážená, nebo ne? 123 kilo, výborně. Tak vážená divačka. Ne, dostanete... Kolik tam máme ještě cen? Dvě. Tak řekněte si, jedna nebo dvě. Jedna. Tak dostáváte jednu vstupenku na koncert, který tady bude v létě, 25. srpna. Máte čas? Tak dostáváte koncert na vstupenku. Vstupenku na koncert, Děda Mládek, Illegal Band.
A máme tady poslední cenu do tomboli. Pokud to bude žena, tak sem nechoďte. Takže, to... Takže poslední je číslo 57. Tak má někdo číslo 57? Takže jsme skončili tombolu. Doufám, že se z těch cen budete hodně radovat. Poděkuju Elišce. Prosím tě, tuto čepici vrať tamhle tomu pánovi, co sedí a hlásí se. Děkuju. Tak, a teďka i s těma lískama, to si s tím může hrát po večerech. A teďka máme pro vás ještě připravenou soutěž. Poprosím Honzu. Soutěž spočívá v tom, že vám pustíme zvukovou ukázku. Kdo z vás první zvednete ruku, že jste poznal, co to je za písničku a řeknete její jméno, tak půjdete sem ke mně. Bude jich pět těch písniček, takže ukázka číslo 1. Takže máme prvního výherce, možná teda, jestli bude vidět tu, ten název. To byl Ivan Mládek, Ivan Mládek, takže zvláště. Špatně, takže jdeme ještě jednou ukázku jedna. Linda. Je to Linda, ano. Nebyl to Jožin z Bažin, byla to Linda. Tak kdo to řekl Linda? Tak. Pojďte nám, pojď. Takže to je účastník soutěže číslo 1, už bez vstupenek v čepici. Takže můžeme poprosit o ukázku číslo 2. Pravá prčice! Takže stop. Výborně, takže pravá prčice, na druhý pokus to vyšlo. Tak to je druhý účastník soutěže. Tak, máme dva. Takže můžeme poprosit ukázku číslo 3. Stop, takže máme třetího účastníka soutěže. No tak pojď, šupem. To nevadí, že? Tak jo, takže máme třetí a je to písnička Yes. Za na konci. Tak můžu poprosit ukázku číslo 4. Kdo to řekl? Paní Koťátko, já taky jsem. Dobrý večer. No já myslím si, že žába. Perfektní. Tak jo. A poslední ukázka číslo 5. Takže máme tady mladistvého účastníka. Mládí vpřed. Tak pojď. Takže Jožin z Bažin byla poslední ukázka. A pro vás pět máme soutěž o vstupenku, kterou vyhrála někdo tam, děda Mládek. Takže máme pro vás připravenou vstupenku, ale není to zadarmo. Dostane ji pouze jeden z vás. To se dohodneme až potom. Takže pro vás je připravená soutěž. Vy krásně stojíte v řadě. Možná ještě běžte kousek dozadu ode mě. Nepoběžíte nikam, nebojte. A teďka každý z vás dostanete... Marti, teďka nevím teda... Ty seš... Koukám, že máš ortézu. No, budeš to muset zvládnout. Takže teďka každý z vás dostanete špejly. A kdo z vás tou špejlí dohodíte nejdál, tak se stáváte šťastným majitelem stupenky. Takže, ale půjdeme postupně, ne všichni najednou, protože ty špejly by se zamotaly. Takže začíná tady z mýho pohledu zprava. Tak, říkej, nebo házej teda spíš. Tak, pojď sem k tomu a tady...
A tady máš značku. Tak, Marti. Je o kousek dál, takže blíž ke vstupence. Pojď si k tomu. Tak, další. Je, tady máš. Tak, jsi o kousek dál ještě. Koukám, že budu muset jít za svah. Tak, Ivo. Je! No. Ty jsi na ten kurz nechtěla. Já mám na brigádě, takže ona stejně by nešla, to je pravda. Tak a poslední. Takže, nebudeme trpět pohody. No. Techniku měl, ale nevyšla. Takže myslím, že šťastným výhercem vstupenky na koncert se stává Jarda. A bude to vstupenka na... Máme tady ještě cenu útěchy, kdo máte lístek do tomboly, já teďka nevím. Můžu ti dát cenu útěchy, chceš, máš hlad? Máš, viď, pojď. Dostaneš cikánku. Oni dostali harem a ty dostaneš cikánku, ale jenom 20 deka. No a to je z tomboly a soutěže o vstupenku všechno. Chtěl jsem vám poděkovat, že jste i přesto, že ty radary říkali, že tady bude pršet, přišli. Dopadlo to nakonec celkem dobře, ale nevyháním vás. Samozřejmě teďka nastupuje skupina Rezekvítek a budeme rádi, když tady vydržíte do pozdních hodin. Budu hrát nejdřív z pódia a když pak budete chtít, tak si pak sednu někam ke stolu, budu pokračovat, dokud vy a oni budou moct. A potom, kdybyste někdo z vás měli chuť, tak ve 2 hodiny večer nebo v noci vyjíždíme na kolech na vyhlídku Čížovka u Drhlen, která pro nás bude otevřena, takže byste měli chuť ve 2 hodiny v noci odjezd odsud. Takže přeju vám hezkou zábavu a děkujeme, že jste přišli. Říkat si to nestačí, pojďte spát a jít krajinou a učit se zaslyšet slova ty starých písní, které člověk znal. Zpívat a hrát a sem tam se i pamatovat, kdo je chvíli stál, že stojí opodál. Vím se sládet, že ti v tom budu stát, a řekli s tebou, co to zná. Až tobě přijdou naši známí, tak jako to bývali dřív, tak já to nebudu se...